Ahoj, opět se vám hlásí Dr.Z s novou hrou, která se jmenuje Fist Puncher. Vůbec nic o tom nevím. Koupil jsem to v nějakém bundlu. Dal jsem si to na Steam. A teď si to chci zahrát. Tak jako je tady sněhurka vlevo, pod tí je nějaký kosmonaut nebo někdo, kdo rád šermuje. Vpravo je doktor s černým páskem a nahoře je velký zlej černoch, no tak obrázek si můžete asi udělat sami, pojďme začít novou kampaň. Dr.Z, rovnou mi to bere asi jméno ze Steamu. Doktor Karate, doktor Karate, tak si zahrám za doktora Karate. Kdo tady dál? Steroid Jackson. Jo, Beekeeper, aha, to je včelář, no jo, tak to jo. A Ela Fitzgerald. Ti, kteří rádi poslouchají blues a jazz, tak určitě znají Elu Fitzgerald, tak tohle je Ela Fitzgerald. Tak si vezmeme doktora Karate. Space. After a long journey, you arrive in San Cruces, a violent city. Run by the milkman and his cartel. Ooh. You are here to study at the Fist Puncha Dojo. Fist Puncha Dojo. Tonight is Miss Fist Puncha pageant. I am a judge. Okay. You will stay here and meditate. Cože? Dobrý den. Skok, space skok, jasně, doleva, nahoru, dolů. A čím bojuju? Ačko, Sko, Dčko, Včko a ještě něco? Fko, Ečko, Kvčko nic. Takže Včko, Ačko, Sko, Dčko, Fko. To je blok, Gčko je blok. X, Z, C, V, nic, Q, nic, R, nic, T, nic, dobrý. Tak pojďme. Learn the basics of Fist Puncher to fight enemies. Budeme to muset asi číst nějakým. Teď jsem se to naučil sám. A SD Space. OK. Huďo! Doktor Karate! Huďo! Cože? Pacem! Tady bude určitě nějaký komba, tady budou. Tak jdeme dál. To je docela dobrý. Milkman. We've got all the Miss Fist Puncher contestant. Think you can stop us? Milkman bude, vypadá jako Italo, bude Rusák. Ty myslíš, že nás můžeš zastavit? Tak pojď ty. Sakra, co jsem nějak nevychytal. Ty kráso, dobrý. Au. Kapoo! Come on! Perform special attacks by pressing SER. SER. Tak jo, SER. Special attacks drain energy. Middle special bar. Aha, tak to prostřední energie. Pomalu se obnovuje, jasně. A sbíráním určitých věcí. Speed up special energy restory with attacks and hit combos. Aha, takže můžu. Počkej. Já nemám tu energii. Aha. Sakra, jak jsem to vyplýtval teďka. Zatím základní útoky. Dááááá! Wow! Bolest! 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 To ser nějak nefunguje. Combo. Rage. Collect letters to spell rage and enter powerful attack mode. Okay. Rage mode lasts for limited, so collect letters wisely. Rage mode! Wow! Wow! Kapoo! Kapoo, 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 kapoo. Mu upadly brejle. Wow! Tady ale nic nevidíme. Tak co, už je po něm? Ještě ne. Už teď je po něm. Nahoru! Aha! Aha! B, B, B. No, to se mi líbí, tahle hra je skvěle. Oh, ty zadky. A další zadky. A další zadky. To je 9 misek. San Crucis is a very dangerous place. Some of you will suffer horrible, gruesome deaths. I will stay here and meditate. Dobře. Tak tam zůstaň. After leveling up, a fighter gets 2 level points. After leveling up, a fighter gets 2 level points. And sometimes 1 perk point. Use level points to sculpt attributes like strength, speed, and defense. Use up, down, left, right to change categories and add or remove level points. Use perks points. Blah blah blah, jasně, blah blah blah. Each perk point can be used to purchase 1 perk and can only be used 1 time. Level and perk points are only obtained by the fighter you are using. Blah blah blah. Ježiš, to je čtení. You can only assign points after a level from the map or at the continuous screen. Ježišmarja, nemůžete to shrnout postupně, si to stejně nebudu pamatovat a mě to nebaví číst. You can also use this screen to view items, collected, game statistics and scores. OK, takže vůbec nevím, co se tam psalo. Sílu si dáme a dáme si... a defense. Assign experience points, save game, jasně. A perks. Je to docela intuitivní. Premed exam, OK. Ability to heal, special matter points, fireball, perform a projectile fireball attack by pressing R, special restore, dáme si fireball, bude sranda aspoň. Loot, máme tohle, stats 15 zabitých, score, jasně, exit, preview, exit. Ooh, fuck, and why are you dressed like a freak? Já jsem jako freak, jo. Viděli jste sebe, ty vole? Jak vypadáte? Let's hurry her! Oh, tak pojď. Au! Ho! Hohoho, fireball! Kapou! Trošku nás zranili, ale to se dá... Ale sakra. Stand aside, miss! Rescuing! Damsel in distress! How original, you shitlords! Ach jo. Use D to pick up to... Dčkem můžu zběrat enemy. I use R to throw. OK. Takže Dčkem a Ačkem. Attack can be performed after grabbing enemy. For example, press S to lift and A to throw. Počkej, tak Dčko bylo ale zvedat. Aha. Au. Au. Au, au. Ne, pryč. Sakra. Uhu, něco z něho spadlo, Gčko. Tak pojď ty, parchate. Level up. Jo, to se nám doplní zdraví, to je super. Můžu zvednout ty? Můžu. Hoho, dobře. To je super. Můžu zvednout i baseballové pálky a tady máš, jak se ti to líbí, parcha... Jo, on to zahodil. Pust mě! Co to je? Co to bylo? To byl karate... z Karate Kid. OK. Boom! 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 Karate Kid! Padlo mě písmenko. Chcípni. To je slepec. Možná to je slepec, možná byl slepce. Umlátím nás lopatkou. Ty komba, mám takový pocit, že jako ta možnost na na možný komba je tady fakt velká, ale tyhle hry mi nikdy moc nešly, no, jako třeba Mortal Kombat, že jo, nebo takhle. To bylo vždycky... co z něho vypadlo, nějaký jídlo. Tak, to mi vždycky dělalo problémy si zapamatovat všechny možný komba a hlavně fatality, že jo. Press V, roll escape is essential when trying to avoid strong attacks. Tap A to escape when held by, jasně, takže Ačkem, když mě drží, a Gčkem to defend, jasně. Aha! Well. Milkman didn't think you'd come, just the same. Ate boss. Au, to je docela drsný boss. Nažer se, nažer se. Tam ne, ale tam nejseš. Nažer se. Ne, pryč. Dortík. Rychle se nežere dortíka. A Ečko, a máme rage. Mrkvička. Proč já nemůžu vzít? Ačko. Rychle pryč a vzít mrkvičku. To se mi podařilo. Bčko. Aha, achievementy, doktor karate a ještě něco, ale to nevidím, protože mi to tam blokuje okýnko z nahrávání. Nějaká, to nebudu číst. Level completed, hurá! Milkman. Dobrý, doktor karate. No, jako jo, Fist Puncher je dobrá zábava. To se mi líbí, to se mi líbí, hele, dáme si rychlost. Dáme si rychlost a dáme si special, dáme si special, zatím to uděláme takhle. A perks nemáme žádný nový, že jo, loot, máme tady nemůžu použít, no, takže escape. Jako Fist Puncher super, Fist Puncher fajn. Můžeme tady různě se pohybovat v levelech, je to jak ty Broforce, podobně udělaný, to je základ. Takže jako jo, a hlavně to pochytíte hodně rychle, vysvětlí vám to poměrně jednoduše ta hra. Postupně vám nadávkuje informace některý, co se týče těch komp, těch soubojů a hlavně ta hra má i do dalších levelů jakoby velký potenciál, že se vám neomrzí hnedka po pár levelech, protože ta možnost těch komp a vůbec všech možných soubojů a tohle je tam docela velká. Pokud si vyhráli s bossama, tak to může být pěkná zábava. Takže opravdu teď netuším, kdybyste mě mučili, kolik to stojí, ale asi to moc nebude, bylo to v nějakém bundlu navíc. Takže za ty peníze to asi bude fajn. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Fist Puncher a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.